Barca. Na Barca toho. Jste přišel, když jsem Barca dělal. Pak jsem podvědom, že přišel mě zvuk telefon, ale nějak povědom. Investíče, že bych to dělal investíče. Thank you.
vám mrzkejte, ty kula. Dobrý. Jo. Pak když tam uděláme korek, ty tři výhamo, ty tam uděláme korek. Čau, čau. Máš to? Máš to? Je to úplně rozličný. To bylo valen.